Čtení z první knihy Mojžíšovy. Toto řekl Bůh Noemovi i jeho synům. Uzavírám smlouvu s vámi i s vašimi potomky a se všemi živými tvory u vás. S ptáky, s veškerou krotkou i divokou zvěří země, se vším, co vyšlo z archy, se všemi živočichy země. Uzavírám s vámi smlouvu. Nic, co má tělo, nebude už zahubeno vodou potopy. Už nepřijde potopa, aby spustošila zemi. Bůh dodal, toto je znamení smlouvy, které zřizuji mezi sebou a vámi i mezi každým tvorem u vás na budoucí pokolení. Kladu do mraků svou duhu a ta bude znamením smlouvy mezi mnou a vámi. Když nakupím nad zemí mraky a v mracích se objeví duha, vzpomenu si na svoji smlouvu, která je mezi mnou a vámi a mezi každým živým tvorem, který má tělo. Voda už nevzroste k potopě, aby zahubila každé tělo. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z prvního listu svatého apoštola Petra. Milovaní, Kristus vytrpěl jednou smrt za hříchy, spravedlivý za nespravedlivé, aby nás smířil s Bohem. Byl sice usmrcen podle těla, ale podle ducha dostal nový život. V tom duchu šel a přinesl zprávu duším uvězněným. Oni kdysi nechtěli poslechnout. Když Bůh v Noemově době shovívavě vyčkával, zatímco se stavěla archa, jen několik osob, celkem osm, se v ní zachránilo skrze vodu. Voda, která tehdy nebyla před obrazem křtu, i vám nyní přináší spásu. Ne, že by křest smýval špínu z těla, ale vyprošuje nám u Boha, aby bylo čisté naše svědomí a působí to zmrtvýchvstání Ježíše Krista. On se odebral do nebe, je po Boží pravici a jsou mu podřízeni andělé, mocnosti i síly. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi i s tebou. Slova svatého evangelia podle Marka. Sláva tobě, Pane. Duch vyvedl Ježíše na poušť. Byl na poušti 40 dní a byl pokoušen od satana. Žil tam mezi divokými zvířaty a andělé mu sloužili. Když byl Jan Křtitel uvězněn, přišel Ježíš do Galileje a hlásal tam Boží evangelium. Naplnil se čas a přiblížilo se Boží království. Obraťte se a věřte evangeliu. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Zvykli jste si asi už, že na první neděli postní, tak vždycky evangelium je o 40-denním Ježíšově pobytu na poušti. Samozřejmě, že kvůli tomu, že je to náznak 40-denní postní doby. A v jiných ročních cyklech čteme evangelium z Matouše nebo z Lukáše, které ten 40-denní Ježíšův pobyt na poušti rozvíjí těmi třemi pokušeními, které tam Ježíš od ďábla dostává a kterým odolá.
ale dnes máme Markovo evangelium. Jak dobře víte, Markovo evangelium je nejkratší ze všech. A to se projevuje i v tom, že ten Ježíšův pobyt na poušti tam odbývá jednou jedinou větou. Byl na poušti 40 dní, byl pokoušen od satana, žil mezi divokými zvířaty a andělé mu sloužili. Tečka. Nic více tam nedozvíme. No a to nám ale umožňuje nechat být ta pokušení jednotlivá, o těch se třeba budeme bavit příště, za rok, až už Marka číst nebudeme, a můžeme se zaměřit na ten samotný fakt pouště, na kterou Ježíš odešel a na kterou máme odejít i my, jestliže vstupujeme do postní doby. 40 dní na poušti. Jaké to je? Co to znamená být 40 dní na poušti? Jsme vyvrženi na poušť a teď tam máme 40 dní strávit. Když jsem byl kdysi dávno v Izraeli, tak jsem vůbec netušil, že mě tak osloví poušť. Těšil jsem se na Jeruzalém a na ta různá místa spjatá s Ježíšovým životem, ale netušil jsem, že poušť mě tak zasáhne. A opravdu mě nesmírně zasáhla. Když vás tam vypustí z toho autobusu na poušti a řeknete, tady teď budete půl dne, a teď se tam rozhlédnete do všech stran a všude kolem vás, kam dohlédnete až na obzor, jsou nejrůznější bizarní tvary různých kopečků a skal, které jsou tam vytvořeny buď to z kamene, anebo jsou tam prostě skály z takové červeno-hnědo-žluté horniny. A všechno, kam až dohlédnete, je tvořeno touhle scenérií. A první, co vás tam překvapí, je ta nesmírná krása. Netušíte, že poušť může být tak krásná. Nepředstavovali jste si poušť takhle krásnou. Jestliže jsem si nějak představoval poušť, takže je to velké pískoviště, ale netušil jsem, že tam budu obdivovat takovouhle krásu, že tam budu zasažen tou krásou. No a my jsme z naší přírody, z našich luk a luhů a lesů zvyklí na krásu jinou. A ta krása té pouště je jiná krása, než krása naší přírody. A řekl bych, že je to krása taková náročnější, ne tak prvoplánová. Naše lesy, louky a potoky, tak to je líbivá barokní hudba. Nebo líbivé barokní kostely. Ale poušť v Izraeli, to je gregoriánský chorál. A nebo minimalistický kostel v Novém Dvoře, kde tam není nic navíc. Něco, co je krásné svou jednotvárností, co je mnohem náročnější, ale co je krásné nesmírně. No a to může být program do postní doby. Pojďme v postní době vnímat tuhle náročnou krásu pouště. Vraťme se k tomu, co je v našem životě opravdu krásné, ale opravdu. Opusťme kýč a pojďme hledat krásu. Vyhoďme ze svého života sádrové trpaslíky a vraťme se k tomu, co je opravdovým uměním. Zvolme si umělecké dílo. Nehrajme si Michala Davida, ale gregoriánský chorál. Nejde o to v postní době si teď sednout a vymyslet si nějaké originální pokání. Podívejte se, na co jsem přišel. A potom po 40 dnech mít skvělou radost z toho, že jsem opravdu nesnět ani jeden čokoládový bonbon, tak jak jsem si přece vzal. Ale program postní doby to spíš bude objevit, co je v mém životě opravdu krásné a rozloučit se s tím, co jsou jenom taková šidítka. Co si hraje na krásu, ale není to opravdovou krásou. Objevit, že Bůh je krásný. Objevit, že modlitba je krásná. Objevit, že následování Krista i s jeho přikázáními je krásné. Rozloučit se s tím, co si hraje na život. Co se snaží jenom tu krásu nahradit, anebo život nahradit, a přitom to není opravdová krása a opravdový život. Vyloučit ze svého života to, co se snaží tu opravdovou krásu zastřít. Co možná přichází jako to prvoplánové, to, co je prvoplánově krásné, jako když si do pokoje pověsíte, nevím, nějaký barvotiskový obraz západu slunce.
Ale opravdová krása je víc do hor a to ten západ slunce uvidět na vlastní oči, i když člověk po té celodenní túře padne vysílení. Objevit Boha, který je náročně krásný. Objevit modlitbu, která je náročně krásná. Objevit Písmo svaté jako to, co je náročně krásné. A pokud se člověk něčeho vzdává v postní době, tak se vzdává těch pijavic, které z něj pomalu, ale jistě vysávají život. Rozloučit se s tím, co země život vysává. Rozloučit se s tím, co je jenom tou náhražkou, kterou si možná řeším svoje osobní problémy. Rozloučit se s klobásami, pokud jsou v mém životě tím, s čím by být neměli. Něčím, čím si hojím svoje rány. Rozloučit se s alkoholem, protože piju ne proto, abych slavil se svými přáteli, ale proto, abych cosi ve svém srdci přehlušil. Přišel jsem, aby měli život a měli ho v hojnosti, říká Ježíš v Janově evangeliu. A v pustní době jde o to víc začít žít. Víc začít žít. Přijmout tento život, který on přinesl, pro který on přišel. No a potom, když je člověk na té izraelské poušti, která se mu zdá nesmírně krásnou, tak si představuje, že by tam nebyl jenom ten půl dne, jak mu průvodce dovolí, ale že by tam byl týden a měsíc a půl roku a je si jistý, že to místo by se z krásného stalo hrozným místem. Protože tam není nic. Je to místo strašně jednotvárné. Není tam nic, k čemu by se člověk mohl utéct. Není tam nic, čím by právě mohl přehlušit hlas svého srdce. Není tam nic, kde by člověk mohl utéct před svými bolestmi vnitřními nebo před sebou samým. A člověk je tam vydán svým pokušením, je tam vydán svým bolestem, je tam vydán nedořešenostem ve svém srdci a je tam vydán sobě samotnému a setkání se sebou samým to není moc příjemné setkání. Ale právě proto se na poušť odchází. Protože zlato se dává tavit, aby se vyčistilo. A jestliže v postní době vyplavou zkoušky a pokušení, anebo jestliže odhalíme nějaké bolesti srdce, které vyplaví, protože je právě nepřekryjeme sledováním pitomých televizních seriálů, nebo je nepřekryjeme jídlem, nebo je nepřekryjeme alkoholem, tak je to dobře, že vyplavou. Protože tavení bolí a je to dobře, že se taví. Jestliže člověk zjistí, že ty pijavice, kterých se vzdal, že mu chybí, tak je to dobře, že to zjistí, protože aspoň vidím, co jsou zač a aspoň vidím, jaké místo mají v mém životě a jakou moc nade mnou mají. A je s tím třeba něco dělat. Rány se otvírají, aby z nich vytekl hnis a když z nich vyteče hnis, tak se mohou léčit. Jestliže se objeví rány mého srdce a znovu otevřou, třeba je to proto, aby mohly být vyléčeny. A tohle taky patří k postní době. A třetí vlastnost pouště, ty průvodci, kteří tam provádí autobusové zájezdy po svaté zemi, tak si dávají záležet, aby vždycky ty výpravy vzali tam, kde je tam nějaký potok na té poušti. Protože na tom místě se najednou ta pustá poušť změní v ráj na zemi. Protože najednou tam všechno rozkvete a všechno roste a všechno se zazelená a schlukují se tam zvířata a trocha vody stačí, aby se ta poušť zazelenala. Jednou za čas tam prý zaprší a všichni se tam sejdou do té pouště, aby viděli, jak ta poušť rozkvete. Poušť má v sobě potenciál opatrovat semínka a snad i nějaké živiny, aby když přijde voda, když přijme ta poušť vodu, tak to všechno mohlo rozkvést. No a postní doba by tedy mohla být o tom, že se člověk připraví na to přijetí vody. Že to není 40-denní akce udělej si sám. Zatni zuby a teď se přiveď k dokonalosti. Nedořešenosti svého života dořeš. A to by bylo, abys to nedokázal. Ale je to spíš příprava na to, aby mohl on přijít. Aby Bůh mohl přijít a udělat tam to, co má udělat. Zvorání pole, aby on do něj mohl zasít.
otevření dveří, aby on mohl vstoupit. Otevření srdce, aby do něj mohl vejít. Postní doba je příprava na to, aby Bože, přijď a udělej se mnou něco a já se budu snažit odstranit všechno to harampádí, které ti v tom brání. Všechny ty zámky, které jsem si pečlivě pozamykal, aby si vstoupit nemohl. Ale to podstatné, má-li se něco stát, je to na tobě. Ty jsi ten déšť, který nechá poušti rozkvést.